Vážení milí diváci, Kocianka pomáha Ukrajině, takže Kocianka má velký obdiv, že takhle pomáhá Ukrajině, jelikož na Ukrajině se válčí, není to žádný fake a je mi líto těch rodin a těch dětí, že prostě na Ukrajině je taková hnus svinstva, že prostě se válčí a ty děti chudáci na té Ukrajině za to nemohou a jsou třeba prostě zastřelení. Upřímně si myslím, že pomoc je potřeba a prostě ať se mají hlavně dobře, hlavně ty rodiny s těmi dětmi, ať jdou do Česka, protože je to nejlepší varianta a myslím si, že se budou mít v Česku líp než na té Ukrajině.